Dobrý den, moje jméno je Eli Abedi Lusaku. V Česku pracuji jako učitel, jinak pocházím z Konga, ještě přesněji z Konžské demokratické republiky. Jsem z osmi dětí a moje rodina žila a žije ještě v městě Banzangungu, které je okresní město v provincii Kongo Central na západě Konga. To město leží na kopci v nadmořské výšce 700 až 800 metrů, takže i když se nachází v tropickém pásmu, je tam klima spíše mírné. Dokonce v červenci a srpnu je tam chladno a nosíme svetry. Žili jsme v rodinném domu na nové čtvrtý, která vznikla na konci 60. letech. Když mi bylo asi 10 let, se přestěhovaly dvě rodiny. Ta první rodina byla ze zdejšího kraje, to znamená z Kongo Central. A naše rodiče měli s nimi velmi dobré vztahy, často povídali. Dokonce naše maminky, jak to bylo zvykem, se občas vyměnili jídlo z oběda. Ta druhá rodina pocházela ze severu. 700 kilometrů až 1200 kilometrů rovnou čárou od našeho města. Byla to 70. léta, takže nebyl internet, nebyly sociální sítě, mobilní telefony nebyly, takže pravděpodobně máma neznala velmi dobře kulturu těch lidí na severu, ale je to pořád v naší zemi. My jsme hráli s těma dětma, protože několik z nich chodilo do stejné školy jako my. Jednoho dne bylo mi asi 12 let, tedy mě máma volala stranou a řekla mi: Eli, ať ti nenapadne zamilovat se do jedné z těch holek ze severu. Tak byl jsem zaskočen. Zeptal jsem se mámi, proč? Ona mi řekla: no tak oni jsou ze severu. Já říkám: tak a co na tom je? Co je špatné? My s nimi hrajeme, s jejími bráchy a tak jsou jako my. A navíc jsou to krásné holky, ne? No právě. A co mám? No víš co, oni, když si vezmeš, tak jednou ti řekne: dobře, tak my jsme si vzali, ale musíme podniknout cestu na sever, do té vesnice nebo do té oblasti, kde žijí starší našeho rodu, abys je poznal. Já říkám: no, je to daleko, ale tak aspoň popoznám nějakou novou oblasti v naší zemi. Ona mi řekla: právě že ne, ty se nám nevrátíš. Já říkám: no proč? Proč bych tam zůstal? Naše město je velmi rozvíjená, tady chci pracovat. To hospodářství tam není úplně tak rozvíjené. Tam nezůstanu. Ona mi řekla: ne, ne z těchto důvodů, ale oni jsou kanibálové, víš? Ta cesta bude jenom záminka. A ty se nám nevrátíš, protože oni tě zabijou. Takže jsme takhle žili dál a ta rodina se potom odstěhovala. A já jsem se dostal na vysokou školu, kde jsem měl i spolužáky z různých provincií, protože vláda naše podporovala hodně toho prostě, aby lidi šli pracovat nebo studovat jinam než ve svém kraji. Potom, když jsem nastoupil do prvního zaměstnání, jsem tam měl čtyři kolegy, kteří nebyli, nepocházeli z toho inkriminovaného kraje, ale oni tam jeli studovat. Teprve potom jsem měl odvahu se jich ptát. Dva z nich mi řekli, že oni také slyšeli takovou fámu, ale prostě oni neviděli nic
takového. Jo. Jak je tak lehce, že lidi i v jedné zemi se nemusí vůbec dobře znát a můžou mít takové předsudky, které se potom nepotvrdí. Tak jenom takový to příběh, který nějak poznamenal moje dětství, jsem chtěl s vámi sdílet. Io lele, io lele, zamba zamba, io lele, io lele, zamba zamba, zamba zamba, zamba, zamba zamba, zamba zamba, zamba. Io lele, io lele, zamba zamba, io lele, io lele, zamba zamba, zamba zamba, zamba.